Petře, narazil Půžále, Machač znovu hraje a má tam Petra Ulricha. To byla velká šance a teď další šance. Petrton, ale bohužel trefil jen stínící obránce před sebou. To není vůbec nic. No a vidíme první bitku. Joše Gretna v kladenském dresu. A to je to, co Joše Gretna zdobilo po celou svou kariéru. Najete spoluhráče, Čachocký. Stále Petr Čachocký, Tomáš Čachocký, samozřejmě. Ale tedy stav utkání 0-0. Bývají do konce první třetiny 4 minuty, ale teď kladenský tým dává gól. Kladno vede 1-0. Tím šťastným střelcem je David Růžička, který se z pozice obránců zjevil před Jakubem Škarkem a otevírá skóre dnešního zápasu. Pas. Stejně jako na druhé straně Vlastimil Bilčík, který se hrdinsky dostal do role mstícího hráče. Teď však Jihlava vyrovnává. Drtina. Zikmund a to je dobrá příležitost. Cetkovský a je to gól. Kladno vede 2-1. Krásná akce Ladislava Zikmunda s Jiřím Cetkovským. To byla krásná akce. Situace 2-1, sehraná jak se patří. Nevyužije početní převahu ke srovnání. No a teď pozor, Ladislav Zikmund skvěle se vyhnul. To je krásná akce Ladislava Zikmunda. Ale perfektně Škárek. Ladislav Zikmund dnes hraje skvělý zápas. To bylo krásné prosvíknutí. Ton. Macháč. Patrik Macháč hledal mezírku mezi Škarkovými betony. Zatím žádná velká šance. Klos. A tyčka. Jakub Škarek neví, kde je kotou. Hraje se dál. A to byla velká šance. Jít do dvougólového vedení. Rozjetý Lukáš Anděl. A Lukáš Anděl skvěle trefil. Prostor mezi lapačkou a betonem ke vzdálenější tyči. Otázkou je, jestli to byl kladenský nebo jihlavský fanoušek. A teď Petrton. Petrton a je to gól. Petrton dává gól na 3-2. Krásně Petrton. To je to, co umí z extraligy, co ho zdobilo celou kariéru. Skvělá rychlost. Skvěle se dostal tělem před posledního obránce. Ladislav Zikmund. A je to situace 2-1. Ladislav Zikmund a je to gól. Petr Janský krásně. A Ladislav Zikmund dostává za dnešní zápas jedničku s hvězdičkou. To je zápas Ladislava Zikmunda. Ten dnes předkládá svým spoluhráčům jednu gólovku za druhou. Do svých statistika do tabulky za dnešek zaslouží. A je to gól. Franta Ptáček dává na 5-2.